Electrolux EDH3386GDV. Nedocenitelný pomocník při sušení prádla. Tento spotřebič ocení nejenom obyvatelé rodinných domů, ale jednoduše všichni, kteří prostě hodně perou. Kapacita sušičky je až 8 kg a programově je připravená na všechny běžné textilie. Ovládací panel je přehledný a detaily o nastavení poskytne přehledný, jednoduchý displej. Sušička je vybavená senzorem vlhkosti, který snímá, kdy jsou šaty usušené na stanovené úrovni. Podle potřeby však může čas sušení sám upravit. A díky maximální péči o vaše prádlo získala tato sušička zlaté hodnocení certifikátem Bullmark. Sušička je také vybavena senzorem pro zanesení filtru. Jeho čištění tak zvládnete v pravý čas a jeho údržba je navíc díky otevírací konstrukci velmi jednoduchá. Tento spotřebič je zařazen do energetické třídy A+, což je o 45% nižší spotřeba oproti sušičkám ve třídě B. O nízkou spotřebu se stará tepelné čerpadlo ve spojením s tichým profesionálním energeticky úsporným inverter motorem Electrolux. Sušička patří do třídy kondenzačních, proto zde nesmí chybět nádoba na vysráženou vodu. Tu najdeme tradičně vlevo a má kapacitu 5,28 litrů. O jejím stavu nás rovněž sušička upozorní díky senzoru naplnění. Sušička prádla Electrolux EDH3386GDV se stane v domácnosti velkým pomocníkem. Nízké provozní náklady v kombinaci s výbornými výsledky sušení potěší každou peněženku. Alternativou může být sušička od firmy AEG řady T7547 anebo LG řady RC7055. Pro umístění sušičky na pračku nezapomeňte na montážní soupravu s praktickou výsuvnou policií, pro svěží vůni prádla vonné ubrousky a samozřejmě sušící míčky, které vaše prádlo při sušení změkčují a zkracují celkovou dobu sušení. Vždy suché a vonavé prádlo vám přeje Team OK.